12. ročník profilového pořadu tanečního studia Didendo se uskutečnil v pátek 8. června od 18 hodin v multifunkčním centru. V bohatém programu vystoupily všechny skupiny tanečního studia. Plnému sálu zatančili mistři České republiky pro rok 2012 v plesových choreografiích a také dva vicemistři pro rok 2012 v párových hobitancích spolu s dalšími finalisty mistrovství České republiky v Modern Dance. Jako host vystoupilo MD Dance Studio Chrudim. Během pátečního pořadu se představily všechny věkové kategorie, které tvoří Ridendo. Vedle samotných tanečních vystoupení také ústřední moderátorská dvojice v průběhu celého večera děkovala mnoha zúčastněným. Taneční studio se také pochlubilo svými úspěchy, a to především čtvrtým titulem mistra České republiky, který získalo 5. května. Vystoupení choreografa Martina Dittrta Karavana, které po vítězství v regionálním kole postoupilo přímo do semifinále, tak bojovalo v konkurenci 17 choreografií a představilo se samozřejmě i hlineckému publiku. Velkolepý závěr pátečního profilového pořadu si vyžádal bouřlivý aplaus. Sestřih z tvorby tanečního studia Ridendo uvedeme v kaleidoskopu pro příští týden.